Takže já vás zdravím u tohoto videa, ve kterém už, no vlastně to včera to video pro neslyšící, tam bylo ono, takže já začínám s novou sérií, kdy se budu vykecávat o tom, co umím. Takže, no asi to vezmeme takhle z začátku, dobře. Já toho moc neumím. Tohle je první věc, kterou jsem já sám sestrojil, jsou to hodinky. Té firmě nedělám reklamu, takže mě za nic nemůžete zažalovat. Ale můžete mě zažalovat za to, že tady právě ukazuju něco ve videu, takže fajn. No, jsou to prostě hodinky. Dál tady mám svoji myš, kterou bych pak nemohl zastavit video, takže si tady radši nechám. A já si právě předvedu, jak probíhá můj den, jakoby z hlediska těch osobníků. No, takže já tady ukážu takovou vizitku. No, vizitku nemá smysl. Ukážem si právě já už nevím jak co, no prostě je to jedno. Ukážem si, jak zastavit video, protože tohle video naprosto o ničem nebylo, je to úplná blbost, ale já fakt už něco řeknu. Řeknu asi to, že nevím, no. Já prostě nevím. Všeobecně bych něco vědět mohl. Já všeobecně nic nevím. Vy doufám něco víte, takže to řeknete a napíšete do komentářů, protože toto video uvidí maximálně jeden člověk. 2, 3, 4, 5, 6 tisíc. To video tady moc lidí neuvidí a já bych řekl, že už moc lidí ani vidět nechce, že jo? Že jo, kamero? Proč to říkám, kamero? Dobře, tak radši si nebudeme nic kamerou vyříkávat a radši toto video ukončím, že to byl naprostý fail. To zkouš.